Raquel, doufám, že je to zapnuté. Ten telefon jsem používal k nahrávání jen párkrát. Ale teď. No, jsme všichni v New Yorku, v motelu. Vlastně je to v Queensu, v Astory, nedaleko NQ. Rebecca šla sehnat nějaké baterky do něčeho a Sean je u sebe a dělá to, co Sean dělává. A jo, ty jsi šel sehnat něco k snědku a já? No, já se mám připravovat na vloupačku do nějakých kanceláří ve finančním okrsku. Vlastně mi to připadá, jako kdybych se připravoval na některých z těch tvých výcvikových drillů. Uplynulo 10 let a pak se ukážeš, že je to jako... Je to jako bych nikdy neodešel. A jsme zase zpátky v těch starých roztržkách a konspiracích a paranoje. Akorát, že tentokrát ti věřím. Věřím jim každé slovo. Myslím si, že nevíš, kolik jsem toho zažil. Kolik jsem se toho dozvěděl za pouhých několik týdnů. Všechno. Vážně. Cítím se jako... Jako kdybych žil 1000 let. Možná i 10 000. Těžko se to vysvětluje. Ale když toho na světě poznáš tolik skrze oči tolika, tak si prostě nemůžeš pomoct. Jsi smutný, když vidíš všechny ty úžasné, inteligentní lidi svádět jiné bitvy a dělat ty stejné chyby pořád znovu a znovu. Protože kultura, znalosti a historie, tyhle věci se přes naše geny nepřenášejí. Každé dítě na téhle zemi se musí znovu naučit základy. Jak žít, jak přežít, jak se postavit za to, co je správné. Ale při tomhle přenosu se to každou generací tolik ztrácí. A tolik se přidá. Je to škoda. Stále do kolečka se všechno musíme učit znovu. Potkal jsem tam Kleje, tati. Kleje Kačmárka. Pane mu. Znal jsem ho podle jeho přezdívky v Abstergu. Subjekt 16. Poznal jsem svého předchůdce. A on mi to ukázal. Předal mi to. Těsně předtím, než zemřel, respektive byl smazán. Nebo tak něco. Všechno, co se naučil, všechno, co kdy viděl, ach bože, jak to jenom říct? No, myslím, že jsi ho cvičil, ne? Poté, co jsem odešel, fakt k tobě vzlížel. A teď, když jsem se podíval skrz jeho očí, myslím, že chápu proč. Jsem rád, že jsi ho měl na blízku, i když jsem tam nebyl. Ale ty věci, co mi ukázal, ty neuvěřitelné věci, a já ani krucinál, za chvíli jsem zpátky.